Když jsem na party šel, tam jsem se pěkně sjel. Na baru jsem se ožral a chlebíčky jim sežral. A když jsem domů šel, potkal mě šéf. Pak mě zbyl, byl jsem ožralej. Celý zlitej a zbytej jsem šel spát. Jen aby mi žena přes hubu mohla dát. A když jsem konečně šel spát a usnul, náhle jsem se s dildem probudil. Kde to kurva jsem? A tak jsem se šel podívat po okolí s banánem, co mě jen tak neskolí. Najednou, když jsem za roh šel, vyskočil na mě velký pferd. A já mu říkám, tady máš banán. A proč mám kurva jinou čepici, vole? Já nevím. A pferd šel dál. Naštěstí se mi sen jenom zdál. A nebo? Kurva, proč mám banán? Do prdele, A když jsem na záchod šel, tak jsem dveře otevřel. Kurva, pferd! Strčím ti kládu do prdele. A tak jsem šel, aby mě pferd nenašel, nechci dopadnout jako Jakeš. Jenže pferd ho objevil, kládu vyléčil. Zavolej mi ještě dnes a dostaneš SMS.